Právě se nacházíme v Sudovicích u Nového Knína, kde mám pro vás tento dvougenerační rodinný dům. Pojďte se na něj podívat. Podsklepený rodinný dům se 2 bytovými jednotkami o dispozici 3+1 a 4+1. Nemovitost je v dobrém technickém stavu, má vlastní studnu, nová plastová okna z trojskly a tepelné čerpadlo, které slouží k vytápění. Celý dům je podsklepen a nabízí tak mnoho úložných prostor. A pokud by vám to nestačilo, tak na půdě je možnost vybudovat další pokoje. Sudovice jsou vzdálené asi 35 km od Prahy. V Novém Kníně je k dispozici základní občanská vybavenost, včetně školy, obchodů a služeb. Okolní příroda poskytuje skvělé možnosti pro turistiku a relaxaci s nedalekou Slabskou přehradou. Sudovice jsou ideálním místem pro klidné rodinné bydlení s dobrou dostupností do hlavního města. Líbí se vám? Zavolejte mi. Jsem Květa Mazurová a budu se na vás těšit na prohlídce.